Posloucháte Radio Kiss, ranní Kiss, a v tuhle chvíli si to všechno, co se děje tady ve studiu, musím nahrát, protože jsem zvědavý na ty vaše tváře a zároveň na ty vysmátý, pravděpodobně smajlíky, který budou v komentářích pod videem. Abych vám to vysvětlil, to, co vám teď chci pustit. Kysáci, chci vám poděkovat za to, jak nám pomáháte s Radiem Kiss, jak nám pomáháte s rubrikama, například s Jesmenem a tak dále. Ale zároveň chci apelovat na jednu věc. Nemusíte být někdy v té pomoci tak horliví, abyste díky tomu některé nedostali do docela svízelné situace. Teď si něco poslechněte. To, co se včera večer odehrálo v českém éteru. Koho tam máme? Haló. Ahoj, tady Filip. Tak povídej, co ti zahráme, pro koho? Tak zahráme tu písničku, kterou už jsem říkal, a bude to pro vás do studia. Potom bych chtěl pozdravit ještě přítelkyni, která je doma, čeká na mě. A ještě bych chtěl pozdravit, teďka nevím, jak se jmenuje ta trojice na rádiu Kiss, tak jak tam bývají ráno, jestli víte? Víme, jo, je tam Román. Román Anděl, no. Tomáš Morávek a tak. Ještě ta Dinhová, Míša, no. Filipe, a víš, kam ses ale dovolal? Vím, na Evropu 2. Je to jako v pohodě, a to by nějak dneska není dobře, nebo? Je to sázka, nebo co? Jenom se ptáme, protože vlastně přijde nám to vtipný, ale přemýšlím, co bych musel udělat, abych takhle někam zavolal. Právě jako, tak to, oni mají tam nějakou soutěž, tam bývá vždycky nějaká soutěž, že oni musí někam jakoby zavolat, nebo takto, prostě nějakého toho Jesmena. Tak jo. Mě napadlo, že třeba oni by zavolali vám, ale teda... No, to chápu, tak ať zavolaj, my s nima rádi pokecáme, to je jako v pořádku, ale... Romane, jsi to ty? Jo, Romane, my víme, že jsi chtěl vysílat na Evropě 2. Tak konečně se ti to splnilo. Gratulujeme. No, tak super, tak jsme pokecali a posíláme ti kys. Jo! Čau. Ahoj. Co to? To byl Borec. Jak se jmenoval? Filip? Filip, posluchač Filip. Já normálně nevím vůbec, co mám říct. To je hustý. To je mazec tohle. Ale to je Jesmen. Hele, takhle kluci, my vás teda zdravíme taky. Jo. Z našeho studia, jako k tomu vysílání, no. Vy víte, že já mám srdce tady, jo, že, ale zase na druhou stranu respekt k vaší stanici, ty jo, jako, chováme k vám velkou úctu, děláte to dobře, jo, ale musím říct jednu věc, jako váš kolega, jako moderátor, teda jako vy jste to zandali výborně. Jo, to dali. Výborně. Vy jste zachovali chladnou hlavu, to je normálně jako učebnicový příklad. Ještě jste to otočili v pěkný vtípek, kde jste si mě namazali na chleba, protože půlka národa by fakt teď věřila, že chci vysílat s váma. Nechceš, doufám, Romane. Fakt dobrý, klobou dolů teda. Jo, mi úplně zatrnulo. Ono se špatně lichotí konkurenci, že jo, ale smekám. Dobrá práce, takže já nevím, no, co k tomu říct, kluci. Takhle. Že půjdeš vysílat ráno, ne? Jste šikovný, jste talenti, ale... S tím Leošem, já si myslím, že ten si nedá říct, ten ke kormidlu nikoho nepustí ještě spoustu let, takže kdybyste chtěli, tak bych věděl možná o jedné stanici, kde by třeba ten váš talent mohl vyrůst ještě víc, jo. A kdybyste nevěděli, o jaký stanici se bavím, tak čekej, já vám taky něco pošlu, on to řekne z Denda. Kiss, Radio Kiss. Tak vás zdravíme a kysáci, netřeba takhle ostatní moderátory přivádět do rozpaků. Snažte se, třeba budete taky tak dobrý jak my. Be happy. Kiss, Radio Kiss.